Takže čau lidi, to jsem zase já a Gamba Kuba a vítám vás u dalšího videa. Dneska vás tady mám dvě špatné a dvě dobré zprávy. Teď si řekneme ty dvě špatné, abyste se jakoby rozesmutnili a pak vás to zase ty dobrý rozveselili. Takže za prvý, chcípnuli mi jedna larva, teda mám tři dobrý zprávy, chcípla mi jedna larva kapucína, protože ji asi sežrali, protože už měli málo dřeva a už se nebudou líhnout nejspíš ani další staršoky ďábelský. Ta dobrá je, že mám asi 70 a víc malých ladviček zlatýho. Mám 8 lupení, tak jak jsem říkal. Počkejte, teď vám tady ukážu. Počkejte, tady je lupenitka, tohle je samička, pozná se podle tohohle zadku. Vidíte ji, jaký má tlust velký zadeček? No, tak takhle to mají samičky od lupenitky filipínské. A tady si ukážeme samečka hnedka, počkejte. Ježišimaria, no. Takže tady je. Já vám ukážu, jo. Počkejte na chvilku, tady jsou sami samičky. No prostě tady jsou, ale já vám to musím ukázat, protože jsem prostě hodnej. Jenom budu muset vzít tady nějaký ty samičky, počkejte. Tady je samec. Doufám, že se to netlumí to video. Hele, podívejte se. Takže ten je sameček, ten co je obrácený a tohle druhý, počkejte, tohle, jak vidíte, tak tohle je samec a tohle je samice. Vidíte ten rozdíl zadku? Ježíš, on Maria. Promiňte, nevadí, že vás na chvilku položím. Hele, a teď vám, teď se vrhneme asi na to nejlepší. Teď se vrhneme asi na ty dvě nejlepší. Která tohle byla, tak je ta nejlepší. Takže tady mám ještě dvě. Umřela mi Nikolka, velká strašilka. Tady mám s ním 59 vajíček, myslím. Teda 51, myslím. Pak tady mám ještě tyhle ty. Australsky jsme dvě dneska koupili v Děčíně. Za 35 korun jedna. A teď asi to nejlepší. Jestli vy jste viděli, to se říká pyžmový, jo? Tak teď ho uvidíte zase. Počkejte. Jo, tak tady je jeden. Oni mi už kladou do... Tady tohle je dřevo vrby, oni mi do toho kladou vajíčka. Protože oni kladou vajíčka, že ty larvy... Počkejte, ale kde jsou ty další? Tady je jeden, mají být tři. Dvě samice a jeden samec. Ty samci se myslím páří jenom večer. Aha, tak tady je druhá. Pozdravte ji. A tady je třetí. Ježišmarja. No, tak tady je ta třetí. Tahle je oplodněná. Poznám tak, že je taková víc červená. Jsou nádherný. Udělám klidně o nich celý rozhovor. Jestli budu mít ještě nějaký ty, jestli pojedu ještě na Olešku a budou tam zlatáci zlatý, o čemž pochybuju, tak možná je budu prodávat na e-fauně. Jestli teda budu mít obrovský larvy těla, no, promiňte, já už dneska jakoby blbnu, ne, že já, jestli jich budu mít strašně moc pořád těch larvech zlatávka zlatýho a budu i mít i hodně brouků, tak je vypustím do přírody tady do Čakovic. Nebudu vám to radši ukazovat. A tady mám dva malý duby. Ten zlatavý zlatý očivně asi umřel. Tady mám dva duby. Vyhodil jsem páskovky, protože už nějak umírali. A kvůli ním to tady bylo zamořené nějakýma bílýma broukama. Ale teď jsem vyházel, takže je to teď v pohodě. Ale jak se máte? Hele, já slibuju, že udělám rozhovor o nich. Že o nich udělám rozhovor. Ale upřímně tu vrbu mají nějak rádi. Jo? Takže tohle jsou ty staříci.
Tohle jsou australky a lupenitky, tohle jsou jablky, tohle jsou nosorožíci a tohle jsou zlaťáci a kapucínci. A tohle jsem já, Jakub Agamakuba, a těším se na vás v příštím videu. Tak čau!